Pěkný podvečer ještě jednou. Já vám zkusím tady říct pár věcí na úvod, abyste měli takový nějaký teoretický základ a věděli, co, proč, jak. A potom kolega Roman se bude věnovat tomu, co vás asi zajímá nejvíc, to je právě ta praktická implementace, přístupnost aplikací, které jsou udělané v nete a podobně. My jsme s Romanem pro vás připravili nějaké povídání k tomu, takže si to můžete rozdat. Já doufám, že to vystačí pro všechny. A pak jsem vzal ještě nějaké bločky, co nám rozhodli ze sbírky. Takže kdybyste chtěl bloček, tak si můžete vzít bloček, který pošlu třeba tady zase na druhou stranu. Tak. Takže já vás nebudu nudit takovými těmi teoretickými řečmi o tom, co je přístupnost, proč je důležitá a tak podobně, to jste určitě už slyšeli a znáte z jiných zdrojů a řekneme si jenom pár věcí tomu, proč nebo jak vlastně pracuje nevidomý a slabozraký uživatel s počítačem a jaké jsou dneska vlastně problémy nebo věci, které se týkají přístupnosti formulářů, kaskádových stylů, JavaScriptu a něco málo Ajaxovým aplikacím. Takže, bychom... Zaostříme. Zaostříme. Dobré, takhle. Super. Takhle. To je nás. Bylo to lepší. Když se tak, když potom tady trošku mlží, se rád. Takže, abyste měli představu, jak vůbec nevědomý a slabozraký člověk pracuje s počítačem a co k tomu používá. Takže tady tato skupina uživatelů používá vlastně běžné počítače, běžné notebooky, to, co tady stojí před mnou, tak je Romanův notebook, nějaký Asus, asi je 3 roky starý, ale k tomu, aby ho mohl Roman používat, nebo kdokoliv, kdo špatně vidí nebo nevidí vůbec, tak tam potřebuje mít nějakou takzvanou asistivní technologii, což je program, který mu umožňuje vlastně ten notebook používat. Jsou slabozrací, tak používají takzvanou softwarovou hudbu, což je program, který zvětšuje do prostředí z počítače, případně si ho mohou doplnit hlasovým výstupem nebo hlasovou podporou. To znamená, že to kromě zvětšování na ně i mluví a uživatelé nevidomí používají skrytý čtečku nebo odečítač obrazovky, a která prostřednictvím hlasové syntézy tady tomuto uživatele ty informace sděluje hlasem. Pokud má uživatel i brajlský řádek, což je zařízení, které vám určitě doma ukáže, tak může ty informace číst i v brajlovu s faltovitém písmu. Co se týká specifik práce, tak je potřeba vědět několik věcí. Ta první a asi hodně důležitá je ta, že nevidomí a částečně slabozrací lidé nepracují s počítačem intuitivně. Musí se vlastně naučit určité postupy, určité kroky, jak s tím počítačem dělat, nebo jak se vlastně dostat k tomu cíli, který chtějí na tom počítači splnit. Souvisí to s tím, že vlastně ten počítač ovládají primárně z klávesnice, mají ordinární způsob vnímání informací a dostanou se pouze k informacím, které jsou v textu. Takže tady všechny tyto faktory ovlivňují to, jak by ten nevědomý člověk potom pracuje ať s webovou stránkou, či s čímkoliv jiným. Já jsem tady připravil takové názorné ukázky stránky, které vlastně všichni znáte, jak to zjistíte. Pokud se na tu stránku podívá Román nebo kdokoliv, kdo používá screenreader a prochází, tak vlastně v jednu chvíli vidí pouze jeden prvek z celé té
stránky, to znamená, chybí mu ten kontext. Pokud s tím bude pracovat člověk slabozraký, tak ten už toho třeba vidí, o něco málo vidí, ale pořád ještě tady spousta informací chybí, protože když se na tu stránku podívá kdokoliv z vás, tak vidí něco takového. Takže vy, když budete potom dělat weby nebo aplikace, tak byste měli mít toto na paměti a uvědomit si, že ten člověk v jednu chvíli může vidět opravdu velmi malou část té obrazovky, anebo opravdu třeba jenom tu jednu jedinou, jeden jediný odkaz, jeden jediný formulářový prvek, část textu a podobně. Co se týká principu práce s webem u nevědomých lidí, tak tam většinou ti lidé kombinují několik postupů. Ten první a asi nejčastěji používaný funguje tak, že ty čtečky umí vlastně vytáhnout z té stránky korektně vyznačené nadpisy a tyto nadpisy tomu uživateli zpřístupnit. Takže on potom si může projít tím nadpisu, zjistit, co ta stránka asi obsahuje a jak ta stránka je rozsáhlá. Samozřejmě za předpokladu, že to strukturování pomocí těch nadpisů uděláte nějak rozumně. Další poměrně často používaný způsob je, že se ten uživatel projde stránku tabulátorem po odkaze nebo po dalších prvcích, které mohou získat fokus, to znamená prostě prvky ve formuláři. Další způsob může být ten, že tu stránku si postupně pročítá od zhora dolů, to znamená, jde vlastně tak, jak je to v tom kolu naskládané, tak si čte vlastně ty informace, co tam na tu stránku dáte. A nebo jsou i uživatelé, kteří používají takovou metodu náhodných výkupů, že nejdou nějak systematicky, ale v podstatě pomocí hledání Ctrl F zkoušejí najít ty informace na té stránce, což samozřejmě se mohou trefit, nemusí se trefit, někdy se trefí na první dobrou, někdy hledají 10 minut, zkoušejí různé kombinace a stejně to celkem ničemu nevede. U těch nadpisů to vypadá takto, ten screen reader má vlastně funkci, která mě zpříká dokáže tu nadpisy z té stránky, já je takhle dostanu do dispozici a mohu vlastně si je projít, vidím, jaká je úroveň těch nadpisů, jak jsou třeba zaměřeny hierarchicky a podobně. To samé je potom u odkazu, kde zase vidíte, že ten pohled na tu stránku je jiný. Předtím jsem viděl nadpisy, teď vidím odkazy a vidím v podstatě jiné informace, které na té stránce jsou. A nebo, jak jsem říkal, ta třetí možnost vyhledávání v rámci stránky, kde prostě zkouším, je tam ten řetězec, není tam ten řetězec, zkouším modifikovat ty dotazy a podobně. Co je důležité, si uvědomit, že neexistuje jediný správný postup nebo přístup. To znamená, nedá se říct, aha, tak já udělám nadpisy a na zbytek kašlu, oni si s tím poradí. Není to pravda, většinou dochází ke kombinování tady těch čtyř postupů, které jsem říkal na začátku, takže je ideální, když vám na té stránce budou fungovat všechny čtyři, to znamená, bude dávat smysl do nadpise, do odkaze, bude to všechno logicky navazovat, když půjdu ze zhora dolů a budu mít třeba na té stránce pěkně napsané texty, abych se dostal rychle těm informacím pomocí toho kontrolu. Co se týká přístupnosti formulářů, tak to máte popsané zase v tom materiálu, co jsme vám připravili. Jedná se tam zase o několik pravidel nebo několik věcí, které byste měli splnit. Na prvním místě tam tuším mám, že ten formulář musí být přístupný a ovladatelný z klávesnice. Je to nejenom kvůli nevědomým, ale existuje celá řada dalších uživatelů, jako jsou třeba lidé, kteří mají nějaké problémy s rukama a podobně, nemohou používat myš a jsou závislí na ovládání z klávesnice. Potom je tam naprosto nezbytné, aby byla udělána korektní vazba mezi těmi formulářovými prvky a jejich popisky. Jsou k tomu hotovo značky, asi všichni znáte label, form a ID, atributy, kterými to svážete. Když ten formulář nějaký složitější, tak se tam dá ještě použít filter a legend na to, že vlastně dáte sobě ty prvky
které nějakým způsobem logicky souvisí. Důležité je potom, pokud máte v tom formuláři nějaké povinné položky, tak aby ta informace o těch povinných položkách byla buď na začátku toho formuláře, případně byla součástí toho popisu. Je v podstatě jedno, jestli tam dneska dáte hvězdičku, nebo tam napíšete, že je to povinná položka nebo povinné, ono to na slabiky vyjde skoro na stejno a ten člověk potom vlastně nemusí tápat a zjišťovat, co je, co není povinné. Prosím vás, stačí, keď budeme ten prvou triedu v CSS required? Poradí si s tím nevědomí? Je tam ideální, když je tam opravdu ta vazba. Ono i u těch formulářů zase mohou být dva způsoby, jak ten člověk může k těm formulářům přistupovat. Ten první je, že už jítka má kontrol radu a pěkně si čtu celý ten formulář, tak jak leží a běží. Druhý postup byl používaný, asi znáte i vy, že jdu tabulátorem a dostávám se vlastně na ty prvky, které mohou získat fokus. Což zase znamená, že pokud použiju tento druhý způsob a nemám třeba informaci o těch povinných položkách v těch labelech, tak se mi nakrásně může stát, že třeba nevím nebo nedozvím se, že to, co je hvězdička nebo nějaký jiný znak, který tam použijete, tak že značí povinnou položku, já si to prostáču, vyplním a potom zjistím, že půlku těch povinných položek jsem tam vůbec nenapsal. Takže zase je ideální, když ten váš formulář je přístupný jak při tom celém procházení od hora dolů, tak při tom procházení pomocí tabulátoru. Tak, další téma, o kterém bych se rád krátce zmínil, tam jsou kaskádové stily a JavaScript. U kaskádových stylů v podstatě žádné zásadní problémy nejsou. Spíše teda stačí se soustředit na běžné media type, jako jsou screen, all nebo print. Asi víte, že specifikace myslela i na uživatele alternativních zařízení a jsou tam vlastně media type, které umožňují vlastně ovládat třeba hlasový výstup, brajlský řádek nebo brajlskou tiskárnu, ale praxe je taková, že ty asistivní technologie to nereflektují, neporadí se s tím, neberou to v potaz, takže v podstatě se s tím vůbec nemusíte trápit a nemusíte vytvářet nějaký speciální stylopis pro brajlský řádek. Je to úplně zbytečná práce, takže se opravdu soustředit na ty první tři. Dneska je to v podstatě tak, že screen reader bere v potaz ten media type screen. A co se týká JavaScriptu, tak tam v podstatě nějaké jednoduché řešení nebo jednoduchá nápověda, kterou bych vám tady teďka během 3-4 minut, protože to neexistuje, jak asi nebo jste možná četli článek Martina Hasmana na Zbrojáku, je to tak rok a půl zpátky, který se jmenoval nějak tak tam přístupný JavaScript, tak je to v podstatě tak, že zatímco před nějakými 5-6 lety byl JavaScript striktně zakázaný a striktně odmítaný jako přístupná technologie, tak dneska je to v podstatě naopak a záleží na tom, jak ten JavaScript uchopíte a co s ním na té stránce provedete. Román nedávno psal nám na blog článek o tom, kdy vlastně JavaScript může vlastně zlepšit přístupnost, tuším od nějaké diskuzní slovo, ne Romane, nebo něco takové. Co? Jo. Takže já jsem vám do těch materiálů tam napsal, že u JavaScriptu se dá poradit jediné, testovat. Jo, tam opravdu dneska, protože se to všechno vyvíjí, i ty asistivní technologie, tak neexistuje nějaká sada, kdybych vám tady řekl prostě 10 pravidel těchto, těch se držte a bude to všechno v pohodě. Co se týká aplikací a přístupnosti, tak jsou tam tři věci, na které je potřeba si nějakým způsobem dávat pozor. Ta první spočívá v tom, že pokud nastane nějaká událost a dojde k nahrazení novým obsahem pouze části stránky bez toho, aniž by se ta stránka znovu načetla. Tak dneska už ty screenreadery umí takovou změnu identifikovat, ale bohužel neexistuje obecný způsob, jak uživatelé o
tomto stavu informovat. Těch úskalí tam několik, uživatel nemusí vlastně tušit, že se něco změnilo, nemusí to vůbec hledat. A druhá věc, pokud dojde k té změně, tak ta změna někdy může být důležitá, jako třeba na stránce, kde sledujete výsledky nebo průběh sportovního utkání, když najdete go, tak pokud by tady taková informace pochopně zásadní. Na druhou stranu, pokud na té stránce budete mít nějakou reklamu, která se čas od času změní, tak je asi zbytečné touto informací toho nevědomého nějakým způsobem rušit a sdělovat tu informaci, že v reklamě se změnil třetí řádek rozpora. Druhá věc, související s tím, co jsem povídal, tak je ovladatelnost z klávesnice, kdy jsou problematické ovládací prvky, které se vytvoří pomocí divu a nejsou zahrnuté do pakordru, takže uživatel se třeba ten prvek dostane, ale z podstatě ho potom vůbec nemusí napadnout, že ten prvek něco udělá. My třeba v práci používáme Google Apps pro vlastně poštu, kalendáře a dokumenty a hlavně u těch kalendářů jsme zjistili, že kluci se třeba na spoustu těch prvků dostali, ale naprosto netušili, že můžou s tím prvkem ještě nějak dál pracovat. Takže to je další vlastně problematická věc, kterou je potřeba nějakým způsobem ošetřovat a řešit. A třetí, ta je asi nejjednodušší na ošetření dneska, tak je jednoznačná identifikace jednotlivých sekcí stránky. Jde o to, že máte stránku, kde určitá část slouží jako meníčko, další jako obsah, další nějaká reklama, další je patička, další je nějaké doplňkové menu a podobně. Dneska se to řeší navigační odkazy na začátku stránky, případně skrytými nadpisy, ale toto sebou nese problémy nebo věci, které tomu pořád nedávají nějakou tu systematičnost, protože u těch skrytých nadpisů dost často dochází k nejednoznačnému označení. Někdo řekne, že je to menu, někdo řekne, že je to hlavní nabídka, někdo řekne, že je to hlavní menu, takže těch názvů, jak část stránky nazvat, může být více. A druhá věc, která je tam problematická, tak je, že chybí mi ohraničení z dola. To znamená, já třeba v tom menu tím skrytým nadpisem definuji, že tady to menu začíná, ale už v podstatě nemám nějaký rozumný nástroj, jak říct, tady to menu končí. Takže to by bylo k tomu Ajaxu a k nějakému takovému teoretickému úvodu. Dneska už existují nástroje, existují řešení, jak se s tím vypořádá. To V3C vydělalo specifikaci, která se jmenuje VAI ARIA, která řadu těch věcí, o kterých jsem mluvil, na konci řeší. No a jak to dneska funguje a jakým způsobem můžete vypořádat, tak to už vám ukáže Roman. Takže já děkuju za pozornost a poprosím Romana, aby se ujal slova a notebooku.